Tak co, chyběl jsem vám? Ani nevíte, jak jste vy chyběli mně. Normálně jsem nemohl pochopit, co se se mnou děje a kde mám energii. A když jsem připravil tohle video k vydání, tak jsem pochopil, že mě má videa baví víc než vás. A v tom je to kouzlo mého nadšení. Pokud jsem vám chyběl, tak dejte like. Pokud nechyběl, tak dejte dislike. Colin se narodil v Británii, v 16 letech zanechal školy a začal pracovat jako instalatér pro montáž kanalizačního potrubí. Ale nakonec si uvědomil, že trubky a toalety nejsou jeho silnou stránkou a začal vymýšlet bláznivé věci. Po několika videích, kde využil nástroje pro superhrdiny, turbokolo, výbuchy a mnoho dalšího, Colinovi rychle přibývali lidé na YouTube kanále. Dnes bude horko, ukážu vám 12 nejbláznivějších nápadů Colina Furze. Ahoj, tady Alex a já vás vítám na kanálu Samé zajímavé věci, který je součástí na kameru CZ. Abyste lépe pochopili, co to je za člověka, začneme se zničením dodávky s pomocí ohňostrojů. Svou starou dodávku Colin naplnil svými oblíbenými ohňostroji, přidal k tomu i nějaké rakety a ještě spousty další pyrotechniky. Na videu vidíme, že v té dodávce toho nebylo opravdu málo. Všechny ohňostroje a petardy najednou zapálil a podívejte se, jaké peklo bylo uvnitř. Zvenku to vypadá jako v nějakém akčním filmu z Hollywoodu se speciálními efekty. A jak se předpokládalo, z dodávky zůstala jen ohořelá kostra. Dále tu máme postavu jménem Pyro z X-Menů. Balon se stlačeným vzduchem a propanem v batohu na zádech a jde se zapalovat. Takovýmto přístrojem si můžete udělat toasty, vystrašit sousedy a spálit všechno, co vás napadne ve vaší fantazii. Zařízení vrhá plameny na vzdálenost více než 3,5 metru. Obyčejný kočárek pro děti je pro vás příliš pomalý? Nevadí. Colin udělal kočárek, který dokáže vyvinout rychlost až 87 km za hodinu. Samozřejmě, že vevnitř kočárku je zabudovaný motor, přidělané speciální nožičky pro jezdce a volant, kterým se dá řídit celý tenhle nesmysl. Zajímavé je i to, že tohle zařízení v roce 2012 bylo zapsáno do Guinnessovy knihy rekordů jako ten nejrychlejší kočárek na světě. Nedivil bych se, kdyby ten blázen s tímto vozil své děti. Asasin v reálném životě. Ano, Colin vynalezl i něco takového. I když to vypadá jako obyčejný naviják z automobilu, je to stejně velmi dobrý nápad. Šíp střílí pomocí pneumatiky a háček na konci lana je poté schopen vytáhnout člověka nahoru. Něco podobného měli téměř všichni superhrdinové. Samozřejmě v reálném životě to nefunguje tak rychle jako ve hře Assassin's Creed, ale v některých situacích se taková věc ukázala jako velmi dobrá pomůcka. Například můžete snadno vyšplhat na holou zeď. Drápy Wolverina z X-Men filmu. Na zádech Colina je umístěno pneumatické zařízení, které umožňuje vytáhnout drápy a to hodně rychle a jelikož jsou velmi ostré, snadno rozsekat i meloun nebo i něco jiného. Bez pochyby jedním ze zajímavých vynálezů je termitová puška. Termit hoří při teplotě 2300 stupňů a samozřejmě, že dokáže spálit skoro všechno. Střílí to docela daleko, ale jak to použije v domácnosti, to nevím. Icebike. To je ale hloupý nápad, řeknete si a budete mít určitě pravdu. Ale Colin byl zvědavý, jestli se mu to vůbec podaří. Udělal formu z plechu pro budoucí kola a dal to do mrazáku. První pokus na kole ukázal, že tohle není nejlepší nápad. Kolo se okamžitě rozpadlo. Ale Colin se nevzdal a udělal druhý prototyp, který upravil ve speciálním stroji. S tímto tvarem kola dokonce dokázal i jezdit. Do kopce to samozřejmě nešlo, ale pokud byste najednou chtěli kolu s ledem, můžete si ulomit kousek kola a hodit ho do skleničky.
Ohnivý mlýn od Fjurze. Golim přivázal spoustu ohněstrojivých raket na kolo, které namontoval na vozidlo. Osvětlená zábava je garantována. Rakety létají všemi možnými směry a Colin má obrovskou radost. Dokonce se mu to tak zalíbilo, že vymyslel pokračování. Hvězda smrti od Colina Fjurze, tak ji nazval, protože na jeřá přivázal obrovské množství ohňostrojů, které mělo 5000 výstřelů. A mě někdo nadával, že jsem spálil 2 litry benzínu na louce. Nejsem až takový blázen a nemám tolik peněz na ohňostroje, ale dokážu taky vymyslet něco pořádného. Pokud byste chtěli, aby jsem vybouchl nebo udělal něco šíleného, jako například v tomhle videu, kde jsem vybouchl 1000 prskavců, plus 2 litry benzínu, tak napište do komentářů a dejte like. Těžko vstáváte po ránu a posouváte alarm každých 5 minut o něco dál? Já taky a zřejmě i Colin s tím má problémy. Tak si vymyslel speciální postel pro rychlé vstávání. Začíná to požárním poplachem a potom vás to doslova vystele z lůžka. Táta mě furt straší, že mi hodí petardu pod postel, ale tohle je určitě lepší. Zajímá mě, jestli ji Colin používá nebo radši spí na podlaze. Co takhle houpačka s obratem 360 stupňů? Colin postavil takové monstrum na svém dvorku. Rozhoupat takového obra zřejmě není žádná sranda. Mimochodem, nejvyšší bod při obratu o 360 stupňů je 9,5 metrů. Ale Fjurs si řekl, že to je málo a na druhém konci připevnil motorovou krosnu s vrtulí, jako to mají deltapláni. První, co mi napadlo, a co když se motor nebude chtít vypnout a nebo se mi udělá špatně, ale stejně bych to zkusil. A nejnovější vynález. Kolo se dvěma motory od Krosny s kluzákem. Řídit tenhle stroj je téměř nemožné, ale dokáže se zvednout od země a pohybovat se nějakým neřízeným směrem. Myšlenka je dobrá, ale není bohužel zatím použitelná. Pro dnešek je to úplně všechno. Pokud byste chtěli dělat bláznivé věci na kameru, tak vám to moc rád umožním. Odkaz je v popisku, ale nezapomínejte na bezpečnost. Nebo možná máte nějaký nápad, tak napište v komentářích. Buď se všichni dobře pobavíme, a nebo to i společně uděláme. Život je zábava, pokud si ho chceme užít. Mimochodem, víte, že už nedělám videa sám? Pomáhají mi v tom dobrovolníci. Třeba s tímto videem mi pomohli Ondra Centrum a David Jiránek. Děkuju vám, kluci. Pokud chcete taky pomáhat, tak neváhejte a klikněte na odkaz v popisku.